Taky pro 16. týden v roce nachystala Jindřichohradecká televize zpravodajství o všem, co se zrovna děje ve městě na 15. poledníku. Dobrý den, milí televizní diváci. Už v prosinci loňského roku schválili jindřichohradečtí zastupitelé záměr převodu bytového komplexu Hvězdárna. Ten na sídlišti tvoří celkem 9 sekcí, které na sebe navazují ve tvaru podkovy. Samotný převod mělo zastupitelstvo schválit na svém posledním jednání. Starosta ale navrhl stažení tohoto bodu z programu. Na posledním jednání měli zastupitelé Jindřichova Hradce projednat a schválit převod komplexu bytů a garáží na sídlišti Hvězdárna bytovému družstvu. Ale minulý týden pátek jsme měli společné jednání, kdy jsme ještě diskutovali a probírali určitý body, které jsme nenašli úplnou shodu, ale nakonec na základě výsledku jednání jsme došli k určitému kompromisu, který by měl být v souladu s požadavky bytového družstva, rovněž by měl vyhovovat městu. Na základě dohody města s bytovým družstvem bylo tedy nutné upravit dokumentaci, která šla do zastupitelstva. Tento bod byl tedy z jednání stažen, aby byly připravené materiály nové. Zatím nechci sdělovat bližší detaily, protože jsme se domluvili, že až budou připraveny materiály, tak si je nejdřív předáme a potom, co by je odsouhlasila i členská schůze, nebo dostaneme zpětnou vazbu, že je to tak v pořádku, my vyhlásíme opětovně záměr a projednáme to. A věřím, že se povede co v nejkratší době se to zrealizovat. Historicky se jedná o projekt, do kterého vstoupilo město. Původně byla zahájena výstavba pod, myslím, soukromým konzorciem a družstvem, jako bytovým družstvem. Následně do toho vstoupilo město, aby dofinancovalo projekt s tím, že tam byl ještě příspěvek z Ministerstva pro místní rozvoj a povedlo se celý bytový komplex dokončit. V rámci převodu komplexu na sídlišti Hvězdárna se jedná o 141 bytů, 3 nebytové prostory, 100 garážových stání a přes 30 garáží. Ve středu dvora je pak i dětské hřiště. Z Jindřichova Hradce Lucie Váchová. Václavská ulice se opět uzavře řidičům. Poslední etapa rekonstrukcí vypukne už v červnu a soustředit se bude na úsek od Nového Kruháče směrem k sídlišti Hvězdárna. Stroje a dělníci se do Václavské ulice opět vrátí už 5. června. Až do září se tu bude rekonstruovat silnice od Nového Kruháče u Penny Marketu až ke křižovatce s ulicí na Točně, kde skončily loňské práce. V úseku dlouhém cirka 350 metrů se opraví kryt vozovky a dojde i na stavební úpravy přilehlých zpevněných ploch, chodníků a sjezdů. Vymění se i veřejné osvětlení a inovace neminou ani vodovody, včetně přípojek. Úsek mezi Kruháčem a křižovatkou se sice uzavře. Přístup na sídliště Hvězdárna budou mít ale řidiči zajištěný. V tuto chvíli radnice hledá stavební firmu. V rozpočtu je na investici připravených 10 milionů. Letošní etapa rekonstrukce je v pořadí už 5. a jde o poslední úsek, který několikaleté opravy Václavské ulice úspěšně zakončí. Kamenná zeď mezi Gymnazijní ulicí a Kráfrovou zahradou se dočká rekonstrukce. Na opravu už město vysoutěžilo zhotovitele. Pracovat se tu začne v květnu. O rekonstrukci hradební zdi Kráfrovy zahrady projevilo zájem celkem 5 stavebních firem. Jako nejvýhodnější nabídku vybrala radnice společnost s ručením omezeným SIK přímo z Jindřichova Hradce. Firma kamennou stěnu opraví z vnitřní i vnější strany a zaměří se přitom na doplnění zdiva a odstranění nesoudržných částí celé stavby. Dojde i na povrchové úpravy, odstranění rostlin, plísní i mechů a celá zeď dostane i novou omítku. Komplexní práce tu navazují na loňské opravy. To se totiž na zdi objevily praskliny, které navíc postupovaly směrem k soukromému domu na nároží ulic Pražská a Gymnazijní. Letošní rekonstrukce povedou právě podél Gymnazijní ulice, kterou celá zeď odděluje od Kráfrovy zahrady. Jde cirka o 100-metrový úsek, na který radnice plánuje v budoucnu navázat dalšími etapami. Práce provedené vysoutěženou firmou vyjdou městský rozpočet na 2 miliony 900 tisíc korun včetně daně. Poběží tu od 2. května a nemají omezit pohyb ani aut, ani chodců v Gymnazijní ulici. Vše hotovo by mělo být do konce letních prázdnin. Celá zeď sice není památkově chráněná, opravy ale nijak nenaruší původní vzhled stěny a provedou se tak, aby se zachoval historický ráz celé stavby.
Nemocnice v Jindřichově Hradci se připojila ke Světovému dni zdraví, který se každoročně slaví 7. dubna pod záštitou Světové zdravotnické organizace. Den zdraví uspořádala nemocnice ve svých prostorách už o 2 dny dříve a nabídla všem zájemcům možnost bezplatného vyšetření a poradenství od celé řady odborníků. Den zdraví připravila Jindřichohradecká nemocnice ve středu 5. dubna. Lidé si mohli nechat změřit tlak, cukr v krvi nebo si vyzkoušet hygienu rukou i samovyšetření prsou. V tomto případě je to první nebo nultý ročník a je vidět, že od veřejnosti je to zájem, protože ty lidi si nemají možnost, kde to vyzkoušet. Samozřejmě, když tady má někdo vyšší cukr, tak mu vlastně sestřičky poradí, ano, aby si došli k praktickému doktorovi nebo prostě, aby s tím něco dělali. Jedním ze stanovišť, které bylo hojně navštěvováno, bylo měření krevního tlaku a cukru. Krevní cukr by se nám měl pohybovat do 5,5 mmol na litr v krvi na lačno. Pokud je samozřejmě pacient po jídle, může se ta glykemie zvýšit, ale postupně by měla klesat. Pokud jde o krevní tlak, tak normální je do 145 na 90. Takže pokud zjistíte, že máte vyšší tlak či cukr, je dobré navštívit svého praktického lékaře, který potom určí další postup, co dál. Zájem budilo také stanoviště, na kterém se návštěvníci dozvěděli, kolik kostek cukru obsahují různé nápoje nebo pochutiny. Spousta lidí si to nedokáže vůbec představit. Oni si koupí něco, že jo, ale nestudujou ty hodnoty, které jsou na těch obalech. A tady vlastně vidí, kolik jednotlivý ty pochutinky ten cukr obsahují. Takže většinou tady máme teda celý balení. Výjimka je u toho kečupu, tam máme vlastně polévkovou lžíci. Takže je to takový docela zajímavý, že lžíce polévková kečupu obsahuje 5 kostek cukru, což lidi hodně překvapí. Potom třeba i to mléko. Že jo, ale je to vlastně třeba tím, že aby to mléko dlouho vydrželo, tak tam musí být přidaný různý přísady, aby prostě bylo trvanlivé. A potom pro zájemce, kdo vlastně třeba nemá glukometr doma, tak je vybavíme glukometrem, aby se mohli třeba sem tam občas doma změřit, protože spousta lidí má třeba mírně zvýšenou tu hladinu toho cukru v krvi, ale neví o tom. Takže čas od času, když oni se změří, tak vidí, jak na tom třeba jsou, aby podle toho mohli potom reagovat a navštívit lékaře. Především na prvodárce krve se zaměřil stolek transfuzního oddělení a Jindřichohradeckého Českého červeného kříže. Vítáme tady hlavně studenty ze střední zdravotnické školy, kterým ukazujeme vlastně podmínky dárcovství krve, dárcovství kostní dřeně. Zájem děvčata celkem široký je zájem, teda ukazují, takže jim nabízíme i kde naše oddělení sídlí, kde nás můžou navštívit a kontaktovat. Potřebujeme samozřejmě zase prvodárce, nový dárce, mladý, ale nemůžeme si zatím stěžovat, naštěstí máme dárců dost. Návštěvníci měli také příležitost poradit se zdravotníky o náhradách kyčelních a kolenních kloubů, o reprodukční medicíně a k dispozici byla i laktační poradkyně nebo odborník na závislosti. Z Jindřichova Hradce Lucie Váchová. Sbírku potravin pro potřebné chystá Jindřichohradecká charita na předposlední sobotu v měsíci. Pomoci můžete nejenom nákupem, ale i rozšířením dobrovolnického týmu. 22.4. v sobotu se koná v prodejně Lidl sbírka potravin. Je to jarní kolo této sbírky a vlastně jedná se o to, že zaměstnanci charity a naši dobrovolníci jsou v tom obchodě Lidl a vlastně dávají lidem informaci o tom, že se tam ta sbírka koná a že lidé mohou nakoupit buď potraviny, anebo hygienu. A potom za pokladnami my ty věci sbíráme a vlastně po sbírce se to odváží sem na výdejnu a vlastně bude to potom předáváno dál lidem, kteří se ocitli v nějaké nouzi. Sbírka poběží celý den od 8 do 18 hodin, takže budeme určitě rádi za vaši pomoc, když se do sbírky zapojíte, buď tím, že nakoupíte, a nebo případně, když se ozvete a můžete tam být s námi jako dobrovolníci. Hospicová péče svatého Kleofáše, která sídlí v Třeboni, má svoji pobočku také v Husově ulici v Jindřichově Hradci, hned vedle budovy obchodní akademie. A právě tam také nabízí novou službu. Je to poradna pro rodiny pečující o pacienty s demencí. Hospicová péče svatého Kleofáše rozšířila své služby a už nepomáhá pouze rodinám, které doprovázejí své blízké na konci života.
protože v našem okolí je hodně rodin, kde pečují o člověka s demencí, tak jsme si vlastně říkali, že bychom rádi pomohli i těmto lidem. Minulý rok k nám do kolektivu přistoupila kolegyně Michála Peškejová, která je velice, má velkou dlouholetou zkušenost právě s prací s lidmi s demencí a podpoře rodin. Takže jsme využili její expertízy a společně jsme založili poradnu pro pečující o lidi s demencí. Poradnu hospic poskytuje zdarma. Většinou první je kontakt telefonický, kdy si potom s Míšou domluví ten pečující návštěvu. Rádi jsme, když přijdou sem za námi, když přijdou vlastně z toho svého prostředí, kde to často na ně padá, je to tam náročné. A i Míša jezdí za rodinami potom do terénu, vlastně, aby se setkala s tím člověkem, který trpí demencí, aby viděla i to prostředí a třeba poradila, jak ho přizpůsobit to prostředí, aby se jim tam společně dobře žilo. Hlavní myšlenkou nové poradny je především podpora pečujících. Cílem té poradny je, aby rodiny, které mají ve svém středu člověka trpící demencí, povětšinou to je demence Alzheimerova typu, aby tu péči zvládly, aby pro ty pečující vedle té péče mohli vést opravdu kvalitní život, který třeba spočívá v tom, že mohou chodit dál do zaměstnání, mohou udržovat nějaké své koníčky, nějaké své vztahy kamarádské. A zároveň, aby ten člověk s demencí mohl zůstat ve svém prostředí přirozeném. Hezkým příkladem, jak poradna funguje a pomáhá, je i konkrétní příklad přímo z praxe. Ráda vám povím o jednom případě, kdy jsme měli takový zoufalý telefonát do poradny. Paní volala, že její manžel, který trpí demencí, je agresivní, na ní plive a ona už je tak zoufala, že neví, co s ním, a žádala nás, jestli bychom jí pomohli manžela umístit do nějakého zařízení pobytového. Míša se setkala s touto paní a první, na co se ona ptá, tak je, co potřebujete, a mapuje potřeby toho pečujícího. Ne hnedka řešení té situace, ale vlastně co ten pečující potřebuje. Později jela i do rodiny a paní se podívat, setkala se s pánem, nabídla kontakt s lékařem, kde byla upravena medikace, takže pán se sklidnil, pomohla rodině, pozvala takovou rodinnou radu, protože v té rodině byla i dcera a syn, ti nabídli pomoc a maminka na základě téhle intervence si nechala pomoc, protože často ty lidé si nechtějí nechat pomoc a nechtějí zatěžovat ty své rodinné příslušníky. Takže ta péče o tatínka se vlastně jakoby rozložila. Například syn bere tatínka v sobotu odpoledne do hospody, kam byl zvyklý chodit za kamarády. Dcera si zase tatínka bere jednou za měsíc na týden k sobě domů, aby si maminka odpočinula. A Míša je učí třeba i jak komunikovat, jak reagovat na člověka, který má demenci. I jim vysvětluje vlastně průběh toho onemocnění, protože to onemocnění pokračuje v nějakých fázích, tak aby se mohli připravit. A za 2 měsíce, když paní volala do poradny, tak vlastně ten telefonát nebyl vůbec jako ústředně o péči o manžela. Bylo o tom, jak chodí s kamarádkami na kafe, jak se těší na zahrádku, jak vlastně je to strašně fajn teďka život, a byla velice vděčná, že to manžela má vedle sebe, že to doma takhle hezky zvládají. Zájemci o využití poradny pro pečující najdou veškeré potřebné kontakty na webové stránce hospicové péče svatého Kleofáše. Případně se mohou přijít zeptat přímo do prostor hospice v Husově ulici v Jindřichově Hradci vedle obchodní akademie. Z Jindřichova Hradce Lucie Váchová. Divadelní společnost Jablonský představí veřejnosti nově nastudovanou hru. Na jindřichohradeckých prknech, která znamenají svět, se budou hrát 3 holky jako květ. Dovolila bych si všechny hradečačky i hradečáky pozvat na premiéru nového představení divadla Jablonského, a to bude ve čtvrtek 20. dubna od 19 hodin, jak jinak než v Kulturním domě Střelnice. Je to tentokrát irská hra o 3
znovu. Je to tentokrát irská hra, která pojednává o soužití jedné generační rodiny. Babička, matka, dcera. Myslím si, že uvidíte určitě herečky, které znáte z jiných představení divadla Jablonského, a je to Radka Hurich-Hájková, Kateřina Heřmánková a Zuzka Svobodová. Tak vás všechny srdečně zvu. Dům gobelínů, kulturních tradic a řemesel představí veřejnosti Salon textilního umění. Chystaná výstava přiblíží talent celkem 11 členů syndikátu výtvarného umění. Vernisáž bude už v pátek. K Dům gobelínu bych chtěl pozvat všechny návštěvníky na výstavu s názvem Salon textilního umění. Slavnostní vernisáž bude 21. dubna ve 4 hodiny odpoledne a o hudební doprovod se postará akordeonový soubor ze Základní umělecké školy Vítězslava Nováka pod vedením paní Kristýny Fajkusové. Chrámový sbor Adama Michny rozezní kostel na Nebevzetí Panny Marie. Koncert postní a velikonoční duchovní hudby se tu chystá na 22. dubna. Milí diváci, rád bych vás pozval na koncert duchovní hudby velikonoční a postní. Koncert bude 22. dubna od 18 hodin tady v Jindřichohradeckém kostele na Nebevzetí Panny Marie. Vstupné je dobrovolné, vstupné je zdarma a můžete se těšit na mši od Jana Evangelisty Kypty, varhaníka tady v Jindřichově Hradci. Mše byla složená v roce 1841 přímo v Jindřichově Hradci. Potom taky na Bachovy pašie a další skvostné hudební lahůdky. Všechny vás srdečně zvu. Základní umělecká škola Vítězslava Nováka opanuje střelnici. V kulturním domě vystoupí kapela Swinging Saxophones. Koncert bude spojený s prezentací oborů Zušky. Rád bych pozval všechny naše přátelé základní umělecké školy, kteří si oblíbili naší kapelu Swinging Saxophones, na jarní koncert. Jarní koncert bude v sobotu 22. dubna od 17 hodin v kulturním domě Střelnice, a mimo to, že uslyšíte krásné swingové melodie, tak uvidíte i naše tanečnice a celý večer bude koncipován jako takový průřez toho, co všechno v té naší hudební škole děláme. A další koncert nabídne ještě i kaple svaté Máří Magdaleny. Při posledním dubnovém pondělku se tady rozezní tóny klarinetu, klavíru a violončela. Městská kultura Jindřichův Hradec vás zve v rámci předplatného kruhu přátel hudby na koncert Kvazi Trio, a to 24. dubna od 18 hodin v kapli svaté Máří Magdalény. Kvazi Trio bylo založeno v roce 2014 v Praze a hraje ve složení David Šimeček klarinet, Judita Škodová violončelo a Kateřina Ochmanová klavír. Soubor nabízí posluchačům pestrý program z ne tak často prováděných skladeb hudebních velikánů. Repertoár souboru sahá od období klasicismu až po díla současných autorů. Vstupenky koupíte v pokladně kulturního domu Střelnice anebo na www.kultura.jh.cz. Poslední večeři patřilo odpoledne ve čtvrtek 6. dubna na náměstí Míru v Jindřichově Hradci. Připravilo ji ve spolupráci s městem místní probožství a farní vikář ji zahájil svěcením nekvašeného chleba. Ten potom starosta nalámal, nabídl obyvatelům a přímo s nimi ho i jedl. Ochutnat mohli i pečeného beránka na hořkých bylinkách. Do Jindřichova Hradce se letos na Zelený čtvrtek vrátila tradice takzvaných sederových večeří. Je to starý židokřesťanský zvyk už od starověku nebo od těch vůbec nejstarších dob, jak je známe z Bible nebo z těch dějin toho náboženství, které tady máme tradici. A je to stůl, který je prostřený k tomu, aby se u něho sešli lidé. Vychází to z té tradice, kdy Židé byli na poušti, když vyšli z egyptského otroctví, a na té poušti neměli moc jídla, tak jedli nebo si dělali ten nekvašený chléb, který také za malou chvíli ochutnáme. Večeře se později rozšířila i o beránka pečeného na hořkých bylinkách. A ti Židé po celá staletí nebo i tisíciletí si tím připomínali ty svoje dějiny a ten svůj boj o svobodu. A my jako křesťané jsme to potom převzali, protože Ježíš Kristus na
Zelený čtvrtek, který je právě dnes, tak také slavil tuto tradiční židovskou večeři. A pro něho, jak víme, to byla večeře poslední. Takže známe třeba ten slavný obraz poslední večeře. Nebo vlastně v té naší kultuře se tento motiv stále různě promítá. Poslední večeře je připomínkou toho, že Ježíš Kristus, než byl na Velký pátek ukřižován, svolal své apoštoly a chtěl s nimi naposledy strávit jeden večer. Ten beránek je na hořkých bylinách proto, snad proto, aby jsme si uvědomili, že ten náš život není jenom o té hostině, o té radosti, ale že někdy dokáže být také hořký a může bolet. A tohle všechno chceme i dnes shrnout při této události, abychom se skutečně jako jedno město, jako lidé, kteří zde žijeme společně, setkali u jednoho stolu a mohli jsme spolu sdílet to, co prožíváme, ať už dobré nebo špatné. Farní vikář nekvašený chléb posvětil a obyvatelům Jindřichova Hradce ho podával starosta. Tato tradice, já jsem s panem farářem o tom mluvil a přijde mi moc hezká, protože mi přijde, že občas zapomeneme na to, proč vlastně slavíme Velikonoce a už to bereme tak trochu jako jenom státní svátky a dny volna. A jsem rád, že si to připomene mi tu podstatu těch Velikonoc. A můj úkol dneska bude vlastně lámat chleba a dávat chleba. S podáváním poslední večeře pomáhal i místostarosta a nechyběli ani další zástupci vedení města. Beránka s chlebem mohli lidé zapít zeleným pivem. Z Jindřichova Hradce Lucie Váchová. Letošní výstavní sezonu zahájilo Muzeum fotografie a moderních obrazových médií prezentací děl fotografů Jiřího a Sofie Tillerových. Dcera a otec svůj společný projekt pojmenovali Transmortal. Oba se totiž ve své tvorbě zabývají tématy smyslu života, vztahu člověka k přírodě a hlavně jim je blízká myšlenka věčně nekončícího koloběhu zrození a smrti. Jiří Tiller je známý řadou autorských expozic, ale i focením pro knihy o přírodě. Novou výstavní sezonu v Muzeu fotografie a moderních obrazových médií zahájil prezentací snímků Zátiší. Na muzejní chodbě nechybí ale ani jeho velkorozměrná díla. A stojíme před takovou signifikantní prací, která názorně takový obraz dnešního světa. My jsme zasíťovaní. Můžeme okamžitě mluvit s někým v Austrálii či někde na konci světa. A pod tou sítí, kde všichni mají nějaký názor a všichni mají ten názor tak složitý, že nakonec začnou i válčit a ta společnost se způsobem rozpadá. Expozice s názvem Transmortal přibližuje návštěvníkům muzea fotografie zejména nejnovější práce Jiřího Tillera. Fotograf navíc výstavu prohlásil za svoji vůbec poslední. I proto do ní vybral snímky, které nejsou až tak typické pro jeho běžnou tvorbu. Já jsem krajinář a tady není mimo jedné krajiny, to je vrchol Slepice, pohoří Slepice, tak tady žádnou krajinářskou fotografii tentokrát nemám. Místo nich tady je to, co mi dělá velkou radost, a to jsou speciální Zátiší. A mimo to tady vedle v té místnosti máme zámek, který sloužil po válce jako ubytovna Rudé armády. A oni ho tak upravili svým zvláštním způsobem, že vlastně utvořili jakousi novou estetiku zkázy. Jiří Tiller vystavuje v muzeu na 20 snímků. Spolu s nimi do Jindřichova Hradce přivezla další práce i Tillerova dcera Sofie. Svého otce nenásleduje jenom ve fotografování, ale i přímo v motivech a myšlenkách, na které se oba společně ve svém umění zaměřují. Pro mého otce jsou stejně jako pro mě zásadní témata ve fotografii. Jde hlavně o to, jak rychle běží čas, jak pomývají jsou díky tomu věci a jak se lidé snaží času vzdorovat a svůj odkaz ve světě zachovat a konzervovat.
Tematický je velkoplošný exponát Sofie Tiller z muzejní chodby. Jmenuje se Vězni času a představuje nestabilní, jakoby průsvitná těla, která se mění, rozpouští a znovu získávají tvar. Práce symbolizuje život jako okno mezi zrozením a smrtí. Téma vzniku a zániku Sofie Tiller promítla také do cyklu představeném ve výstavní chodbě. Cyklus se jmenuje Parazit a jedná se o biologické učebnice a další knihy s přírodní tématikou, do kterých jsem zasadila semínka řeřichy. Než květiny vyrostly, dostaly se do knih i semena dalších rostlin, které přiletěly vzduchem jako nálet. Taky cyklus Parazit představuje moment, kdy se potkává lidská snaha zachovat znalosti o přírodě v tematických textech, a to jenom proto, aby si knihy samotné pro sebe nakonec zase zabrala příroda. Z Jindřichova Hradce Ondřej Alexandr, Kronika. Více toho do našeho zpravodajství už nevešlo. Díky, že zůstáváte s námi, a na viděnou opět někdy příště na obrazovkách Jindřichohradecké televize.